Zdravím vás úplně na Twitteru, je Tokan a vítám vás u dalšího videa z Minecraftu. Dneska jsem na serveru Revenside, doufám, že to říkám dobře, je to nějaký německý server. Někdy jsem tady nehrál, jsem tady dneska asi po druhý. To zní divně, někdy jsem tady nehrál, jsem tady po druhý. A zahrám si minihru Get Down. Nejsem tady sám, tady už vidíte poskakovat červenou čepičku. Je tady se mnou můj bývalý kolega Safsa. Čauko. No a ten mě tady dneska bude doprovázet. Jo. Bývalý kolega, to znělo taky čudně. Proč? Což něco jako bývalý kolega, ne? No, my jsme spolu nikdy neboli kolegovi, alebo ty si odišel, keď já jsem přišel, ale tak... No, to je jedno, tak prostě jsme vzdálení kolegové z jistýho projektu. No to je jedno, my se ozveme za hry. Tak, tady ještě nějaký oting, absolutně netuším, ale dobře, dám dvojku, ať je to co je, to já ty mapy neznám. Jinak Get Down natáčel už kolega Větřík, nynější kolega Větřík. A ten údajně hrál na Kveple, je to možný? Mají to tam? No nevím, je to možný, že to tam mají, ale já na Kveple bohužel přístup nemám. Takže... Takže si myslím, že nemusím představovat tuhle minihru, už jste u nás mohli vidět. Ale možná to pro vás udělám. Ale tohle, když jsem si to sem šel zahrát poprvé, tak tyhle mapy taky byly. Si pamatuju to LSD. Nevím, LSD jediné vím, to jsem hrál s kamarátom, ale ty ostatní. Tak, jsme tady. Jo, tohle vypadá divně, ale. Ty, on mi to vyžere. Tu máš, aha, tak nic. Já už jsem v mínusu, jak ty? Já právě skáčem, ale nějak se netrafím. Jsem bral, minus 4. No. Ale co dělá tenhle žlutý? Jo, jasný, to jsou ty jau. Ty žlutý to ti dávají, buď jestli to bude šťastný skok, nebo ne. Jo. Tak. Tedy, já si myslím, že na nejlepší. No, jinak já jsem Get Down nikdy nějak aktivně nehrál, nebo spíš jsem neměl ani možnost si to někde pořádně zahrát. Nenarazil jsem na to za tu dobu, co to hrají. A takže jako počítám s tím, že první nebudu ani 20. Kolik nás tady je celkem? Asi 16, takže budu tak 16. 15. Uvidíme, co zapsa. No. Co myslíš, budeš lepší než já? No, unlucky. Keďže na tomto německém serveru mám hodně velký ping. Je takhle. Jsem si říkal, že si předtím nějak poletoval zajímavě. Tak a já teď nevím kam dál. Nebo vím kam bych mohl teoreticky dál, ale nevidím tady, ale tam opravdu. Ale tohle já nepřežiju, co? Jouky, au, to jsem nepřežil. Jo, on už to vyhrál, tak nic. Oni jsou taky, že prostě, já nevím, jak to robí. To mají naučený, jo. Tak... Já jsem dole, vidíte, jak jsem dobrý. Jo. A nevím, to jak si dal čipa s PvPčkom, alebo... Tohle z toho je PvP. Neboť mě už někdo shodil. Jo, a já padám dolů. Super. A zajímavé, že jsem padal tak dlouho. Dobře, mě se ani načítla mapa, takže ma to možno kopne. Ach jo, sav. A je to když jste na vesnici, no... Já nejsem na vesnici, já jsem vesnici, ale internet je... Sik. Vesnickej. Oh, já mám 102 coinů. Načítala se mi mapa! Já jsem byl právě na posledním místě. Aha, ono už je konec, tak kde se na další mapu? My si musíme naskákat co nejdřív, než se to Safsovi načte. Ježišmarja. No, to se mi načítalo. Naletím. Už mám první... Nemám. Ně! Jo, tak já dostal na čumák. Ale tady, že by se vsa. Jo. Takže... jsme dohráli? Takže Safsa nemá nič, lebo... Počkej, nie, kupuješ tým oným. Tou čestkou kupuješ veci. Aha, ale já mám 84 coinů, takže... Mám 330 to, ale já vůbec netuším, co mám to, ale dobře. Víš čo, kup si čo najviac, kup si meč.
a kup si to brnenie, kup si jedno diamantové, kup si kalhoty diamantové a helmu a kup si meč. A enchant si ešte kup, aby si mal enchantnuté. A to myslím, že na tú flaštičku iba klikneš a tam máš 10 levelov za 140. No, to nemám už, no. A hodne pekné stavby majú. Prečo som povedal game team? Neviem. Ja mám síla ohne, sa mi líbí. No, to je dobré. Ale sav sa prvý skape, lebo nemám nič. Si nikdy nic nemiel. A, mám drevený mečando. To mi stačí. Tak. Obrana jedna na diabrnení a oheň na meči. To je. Není dosť tak špatný. A, ja som skôr leder. Full. Vidíte tohle trapáčka. Aj ty si, tak. Jo, já, jo. Na jednu ránu tě dám. A ty se prosím tě neteleportuj tou mapou, jo. Aha, tak tady na mě naběhl někdo z Fulvia, že jo, super. A, to je první mrtvý toka, já jsem ještě živý, to je pohodička. Čekej, tak já se na to portnu, ať všichni vidí tvojí smrt. Nemám rád, je na jeden oskový. Jo, dobře, skade. Ten spadl někam dolů. Tam jak si běžel kolem tý díry, jak tam jeden spadl. Aha, šipletí. Ale mám takový podezření, že na tom vlaku někdo bude, protože tím směrem jako by byl zavodlej šíp. Čo je hrým alebo drak? Co? Lebo tamto vpredu, to hnědé, čo má na sebe jesur, alebo čo to má, má to oči. To je vlak. Oha. To není vlak. To je nejaký dráčik, alebo nejaká žižala. Vyráme dráčka nebo žižalu, no. No. No Vesav sa si tu poskakuje. Ale, ako žiadnýho dráčka tady nevidím. Kúkneme, co tak sú na tom ostatní hráči. No, tak oveľa lepšie, jak ja. Ten do... Ako môže taký... A jeden... Vlastne? Jeden má taky jenom lúk a taky jenom... Ja si to odfotím. Ale prosím tě, já si nejsem jist, ale kousek od tebe je jeden s lukem. Kde seš ty? Já jsem prý strome? Jo, tak záda. Záda tam nahoře, tam poblíž... Ne, počkej, ty jsi zase úplně někde jinde. Já jsem prý domčeku z druhé strany. Jo, tak kdybys jako přešel zpátky na tu mapu, no, na druhou stranu. Já tě vidím. Jo, tak tam jo. Je jeden s tím lukem. Kempí někde úplně nahoře. A nemá šanci se k němu dostat pořádně. Ale jde po něm ten druhej. No tak někdy jdu, já si počkám. Zono. Jo, oba hoří. Tak si dali. Zatiaľ traja, takže... No, hele, mít... tak ten je nahoře, no. Ten umřel a vypadli z něj vysi. Sasa se dostal do finále. What the fuck? Hack. Hack. A má hacky? Já nevím. Prostě tak jenom... ho pozeraj, lebo keď má hacky, tak nemám šancu. Ale kouká do kompasu, nebo spíš kouká do země, nevím co hledá. Podľa mňa, portne sa na mňa. Ale běží. On je týmto smerom, takže jdi ku mne. Počkej, já ti... A pane bože, co se to stalo? Zda to je portla, mě to... Vidíš tu vodu tam pod těma kolejema? No. Tak tam je a jde za tebou. Vidí po tobě. Vidím. Ale, viděl. Už jenom 5 minut, to musíš vydržet. A to nedám, lebo typek ma zabije, určite sa pohľa nejakými hackami. Tu by som ho mohol zhodiť, keby... Neidem zlým smerom. NIE! Hej, on je tady ten... jakoby scout prut. No, ale tenhle prut si jakoby ťahá, že vyhazuje pozor z čeho. Dobre. Seš mrtvej. Gratuluj. Gratuluju k druhýmu kempícímu. Ďakujem. No, se schovával trapáček, no. Nože trapáček. Ináč, čo hovoríš na moje skin? Na hlavičku? No, podíval bych se, ale bohužel mě to odpovělo. Dámy a pánové, to by bylo z tohoto videa všechno, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like, pokud ne, dejte dislike a napište mi do komentářů vaše rady, tipy, nápady či nějaké otázky. Na komentáře stíhám odpovídat zatím na všechny, tak toho využijte, než počet odběratelů a komentářů naroste.
Připomínám, máme Facebook, máme Discord, na Discordu si s náma můžete jít pokecat, na Facebooku nám můžete napsat, nebo podívat se, co za novinky, já jsem tam třeba dával naší novou grafiku, celkově tam už bude nějaká změna na kanále, tak se to tam dočtete. Já se s váma pro toto video loučím, sav se určitě taky. Majte se a buďte dobrý. Tak, zdar. And always hesitating, kryptonite desires set my heart afire.